Přinášíme první B2B e-commerce konferenci. B2B e-commerce zažívá raketový růst. V Česku v příštím roce dokonce předstihne B2C e-commerce a celosvětově je již dvojnásobná. Navzdory svému významu, které online obchodování mezi firmami přináší, není tématu stále věnována dostatečná pozornost. Chybí informace, best practices i platforma pro sdílení zkušeností. A to jsme se rozhodli změnit. Proto přinášíme B2B e-commerce forum s cílem pomoci českým velkoobchodníkům, distributorům i výrobcům uspět v online prodeji. Konference proběhne na jaře 2020 a těšit se můžete na odborné přednášky, případové studie i rozhovory s předními B2B e-shopy napříč mnoha odvětvími. Pokud to myslíte s vaším B2B biznesem vážně, nenechte si konferenci ujít. Chcete-li se na akci podílet, ozvěte se nám a tvořte s námi budoucnost české B2B e-commerce.